všichni, moc vás zdravím, opět jsem tady s dalším podcastem a dostáváme se k číslu 10. No a všechno, co jsme do teďka si jako říkali za o Titanidě, za poslední dva podcasty, takže osmička a devítka, bylo o tom, jaká je cesta k tomu, když máte tady nějaký úkol. Nebo když ve vás se zrodí nějaká myšlenka, která je důležitá pro vás samotné a vy máte zrealizovat. A nějak teďka přišly takové zvláštní indicie, to slovo dneska budeme rozebírat, že odteď už Titanida nebude takovým uceleným příběhem, ale rozdělíme to na ty fáze, které byly. Velmi důležité, protože my dneska budeme mluvit především o tom, jak s náma ten vesmír komunikuje, a do té komunikace budeme zanášet slovo indicie, protože je potřeba, aby jsme si vysvětlili hodně důležitou věc. My žijeme ve hmotném světě, kde jsme zhmotněni jako lidské tělo. A tady existují takové čtyři skupenství, které dobře známe. A na nich si jako vysvětlíme, oč tady v rámci energie kráčí. Takže první skupenství, které, které vyznačuje 100% hustou hmotu, tak si řekněme, že to je třeba kámen. A kámen má takovou krystalovou mřížku, ve které ty jednotlivé atomy jsou u sebe tak velmi blízko, že v podstatě nekmitají. A když nekmitají, tak my to vidíme jako předměty, jako něco hmotného. Další skupenství, kdy atomy jsou od sebe už více vzdálené, tak to se nazývá kapaliny. Takže do tohoto skupenství budeme poučít dát třeba vodu aby jsme si to tady trošku v tom praktickém zezření zvědomili. Další skupenství, kde mřížka je od sebe ještě více vzdálená, tak to už jsme jako ve formě plynu, takže řekněme třeba vzduch, kyslík. Tam už je to jako hodně rozkmitané ta energie. A dostáváme se do té fáze, že už tady u toho plynu máme občas jako problém ho jako vidět. Takže už ten vzduch jako nevidíme, ale třeba když máme síro, sírový plyn, tak on je třeba žlutý, že jo? Tak když je zabarvený, tak jsme jako v šanci, že jako aha, tak tady je to teda jako v nějaké barevnosti a jsme v té přítomnosti, že to teda jako, že jsme schopni vidět. No a poslední jako se skupení, které tady je, a je to vlastně nej, nejvíc od sebe vzdálená, jako mřížka. Ty atomy jsou hodně od sebe jako daleko, tak to nazýváme plazmou. A proč o tom mluvím? Protože vlastně všechno je ta energie. Ale jde jenom o to, jakou hustotu jako neseme. A teďka vlastně celá ta duchovní cesta, jako všechno to, co my děláme, je. Proto, aby ta naše mřížka se roztáhla v podstatě co nejvíce. Protože se děje to, že matka Zem se navibrovává do jiných vibračních rychlostí a my musíme s ní držet to tempo. A to jsme schopni jedině tehdy, když tu naši mřížku jakoby rozvibrujeme, nebo ona se rozvibruje, prostě přeskočí na nějaký jiný level aby v podstatě jako všechno to, co tam nepatří, propadávalo jakoby dolů. Nevím, jestli to jako úplně chápete, ale řekněme si to tak, že když třeba došlo k léčení té paní, která měla tu rakovinu prsu a došlo k tomu, jak se to tělo vlastně klepalo, jako ona měla ten třes, tak oni mi to ukazovali tak, že vlastně ty atomy, které drželi jako při sobě, tak oni to rozvibrovali až do takové míry, že ty atomy se od sebe jako vzdálily a mezi něma byly ty atomy té nemoci, to znamená ty rakovinové buňky, které tam neměly co dělat, tak tím, jak se to rozvibrovalo, tak oni propadli skrze to síto a pak se udělalo takový pohyb jako rukou, jako byste to teďka všechno chytli do té dlaně a zase to vrátili do té kuličky. Ale už Skrze tu mřížku propadlo všechno to negativní, co tam v, to tě, v tom těle nemělo být. A dneska se dějí takové věci, že lidi mají depresivní stavy. Deprese znamená, že se dostanete vlastně na takový bod, ve kterém nemůžete nic. Jo? Začíná to tím, že máte pořád blbou náladu a pak nějakým způsobem to přejde do toho, že ztratíte smysl života. A když ztratíte ten smysl života, tak to je vlastně dané tím, že ta duše přestala jít po cestě svého vlastního naplnění a prožívá nějaké odklonění se úplně od toho svého životního plánu a dává tím najevo tomu tělu, to znamená vlastně tomu autu, ve kterém ona jako jezdí, že nejedeme po správné cestě. A čím víc se odkláním, tím víc je mi zle. Lidi prostě přijdou k psychologovi, psychiatrovi, který jim dá léky. Ty léky utlumí ten stav toho člověka, aby vlastně necítil to, že to, co je přirozené. Jo? Protože my když máme ty emoce, tak my v těch depresích asi nám to ukazuje, že v tom životě je něco špatně. A my uděláme to, že si vezmeme tu chemikálii, ta chemikálie oblbne nějaké věci v mozku a my přestaneme cítit. A pak se vlastně úplně oddávám tomu, že nemám šanci se z té šlamastiky dostat. A pak se děje co? Že přijdu k tomu lékaři a řeknu, ale mě to nezabírá. A co udělá lékař? zvýší dávku. A takhle to je. A teď co se bude dít jako v situaci, kdy my přijdeme do bodu, že už není kam zvyšovat tu dávku. Jo? Že už není žádný silnější lék, který by mě ještě víc utlumil. A pak dochází k tomu, že samozřejmě to tělo se navíc ještě tou chemikálií jako poškodí. A pak, když už máte poškozené tělo, a máte jako duši ještě jak kdyby mimo to tělo, že jo? protože ona, když nejste na té cestě, tak ona se od té duše, od toho těla, pardon, trošku tak jak kdyby vzdaluje. Jo? Čím ona se víc vzdaluje jako od vás, tak tím pádem vy cítíte v tom těle větší a větší psychické problémy. A co s tím teď? No, ta cesta zpátky je neuvěřitelně těžká, a já se vůbec nedivím, že spoustu lidí to vzdá. Protože už na tom začátku, kdy je to jako jednoduché, relativně, jo, protože ten stav, který mi ukazuje to tělo, že ta duše volá, halo, halo, jdeme v lbě, je potřeba se vrátit. jenom že ten Alex, on jak argumentuje, tak ta Marie, ta duše, ona nemá šanci. A my si musíme uvědomit jednu věc, že tyhle signály něčeho, co není v pořádku, musíme jako vzít hned na tom začátku a začít se sebou komunikovat. Ze se sebou. Proč je to tak? Co je příčina toho, že já tady teď ležím a nemůžu vstát? Jo? Co je příčina, že nemám chuť vstát? Začnu se pitvat v tom svém já, abych jako se snažila najít tu indicii. A zase to slovo tady máme. Protože vesmír s váma nikdy nebude komunikovat takovým stylem, že se před vás postaví nějaká postava, řekněme, to, co se vyobrazuje třeba Archanděl Michal jako obrovská postava rytíře s mečem a tam přijde a řekne Čau Renčo. Tak co? Jak to jde? Já no, plbě. A on, tak dobře, tak, já ti teďka řeknu, jo, vem si tady papír a tušku a já ti prostě tady nadiktuju 10 věcí, co máš udělat, tak to prosím tě jako udělej, až to uděláš, tak to bude všecko jako OK a, a bude zase fungovat. Jo, tak to je první ne. A druhé ne je jako v tom, že by přišel a řekl, ne, ty máš problém? A já jo, já mám problém. Tak on. Super. Tak mi řekni, co tě trápí, a já to vyřeším. Tak tohle je dvojka. A na tu dvojku spolehá mnoho, mnoho lidí. A to můžu říct jako fakt úplně otevřeně, protože ty lidi, kteří přijdou do pyramidy, tak to jsou přesně tyhle dvě kategorie. Chtějí ode mě, abych jim pomohla a vlastně abych to jako vyřešila. A pak je ta druhá kategorie, která ví, že potřebuje pochopit, co se stalo a pak potřebuje ten návod a jsou připraveni do toho jít. Ale zase je to naše práce a když je to naše práce, tak si do toho musím dát taky svoji trpělivost. A v té trpělivosti musím sama ze se sebou postupně pracovat, Abych to všechno nějakým způsobem dala dohromady. Největší problém je, že čekáme, že zítra to už bude vyřešené. Protože já jsem byla včera v pyramidě, tam to vypadalo úplně báječně, takže to moje zítra, když se ráno probudím, tak bude sluncem zalité a bude všechno nádherné. Je to možné, že to tak bude, protože jste dostali dar. Ale taky jste dostali možnost pokračovat. Zase se učit a jít tou cestou jako k sobě, abyste získali to nejdůležitější, a to je vnitřní klid. Protože ten vnitřní klid je alfa a omega celého našeho života. Co je to vnitřní klid? Vnitřní klid je to, že vyřešíte svůj život, aspoň do té míry, že občas váš Alex zůstane jako v klidu a nechá vás být, abyste se mohli napojit na komunikaci sami se sebou, což jako komunikace sami se sebou znamená komunikace s vesmírem, protože my odtud jako všichni jsme. A já tomu vždycky říkám, to je jako návrat domů. Protože když poprvé zažijete tu komunikaci, že pocítíte tu lásku, která k vám jde jako z vesmíru, a pocítíte tu emoci, která se s tím vším propíše do toho vašeho života, tak vám najednou všechno to, o co se snažíte tady na Zemi, přijde úplně zbytečné. Protože jeden jediný tento záblesk, a nebudu říkat, že to je prožitek, ale že to je záblesk, vám dá takové množství absolutní lásky, kterou tady na světě nikdy nenajdeme. Čili my jsme sem z té absolutní lásky přišli a to je naše zadání na celý život, protože my ji vlastně pořád hledáme. A když si dovolíte skrze ty indicie se propojit do toho druhého světa, do toho světa emocionálních prožitků, do toho světa, kde zvednete sluchátko a na druhé straně jsou vesmírné bytosti nebo vesmírné energie, to je úplně jedno, jak to nazvem prostě je tam ten kanál, do kterého je, ve kterém je ta, to spojení s tím domovem a vy tam skutečně to spojení jako zažijete, tak pak si uvědomíte, že ta hmota je hra, ve které hrajete tu roli, kterou jste si vybrali. A pak si taky uvědomíte, že tím, jak je to hra, tak to není definované. Že vy jste tady od toho, abyste si zkoušeli nejrůznější role a hlavně si to dovolili. A přijdete k tomu, že ta absolutní láska, která je ve vesmíru, a která, kterou jako hledáme jeden vedle druhého, a hledáme to tak, že si myslíme, že do našeho života přijde bytost nebo člověk, a tuto absolutní lásku nám přinese. Tak jsme ve velké iluzi. A ono to není o tomhle. Ono je to o tom, že tím, že získáte to propojení do toho vesmírného prostoru, tak získáte to propojení k té absolutní vesmírné lásce a tím pádem zjistíte, že ona je pořád s váma. Ona nikdy nikam neodchází. A to spojení, které vy navážete, je prostě trvalé, ale nedá se to přenést. Na to neexistuje žádný návod, že tady si uvař ráno čaj, jo, tady seřmánku, dej tam dvě lžičky medu, sedni si prostě v tichosti, vypij ten čaj a pak přijdete o spojení. Jo, to takhle není. Protože každý z nás to spojení zažije v úplně jiné rovině. A v úplně jiném čase. A někdo ho nezažije vůbec, protože ho to nezajímá. A někdo se pátrá a zkouší a pořád postupuje v nových a nových možnostech a jako by hledá. Jo, a kdo hledá, ten najde. A i v Bibli bylo napsáno, tlučte a bude vám otevřeno. Ale pořád je tam ten faktor toho každého jedince z nás, abychom se o to snažili. Protože já dneska z pohledu svých dlouhých let, kdy jsem hledala a našla, pro mě ten skálopevný moment se stal v okamžiku, kdy vlastně Titanida byla zvednutá z povrchu zemského do výšky a já jsem ze svého balkónu, poprvé uviděla. Já nedokážu popsat ten stav, který se ve mně zjevil. Já jsem začala brečet, ale úplně jinak. Jako to, to, nebyly ani, to nebyly slzy štěstí ani, ani toho, že jsem něco dokázala. Bylo to o tom, že mě něco chybělo a já jsem to celoživotně hledala. A je úplně absurdní si říct, že když v té době ona šla do toho vzduchu, tak to byl vlastně titanový svářenec. Jo, to, to já jsem vůbec nevěděla, co se potom jako otevře. Nebo co se vlastně v tom okamžiku děje, protože já jsem najednou ucítila, že mám v sobě nějak strašně moc lásky, nebo celý svět se do toho srdce najednou vešel. Jo, a, a já v podstatě, i když doteď se dívám na to video, si to prostě občas jako pustím, tak v tomto momentě, kdy ta, ta, to je tam poprvé za těma stromama uvidím, tak pořád to cítím. A já ten pocit vlastně jako úplně zbožňuju, protože když je mě někdy fakt úzko z toho všeho, co s těma lidma řeším, tak tenhle ten moment mě vždycky vrátí do toho, že to má velký smysl. A já vím, že nepřestanu nepřestanu v ničem, co dělám, protože i kdyby to bylo pro jednoho člověka tento podcast, který jeden jediný člověk uslyší a bude tam jedno jediné slovo, tak pro mě to má smysl. A já jsem se proto rozhodla. Protože to, co zažívám s váma, s všema, kteří přijdete do Titanidy a odcházíte s otevřeným srdcem, máte úsměv na tváři a máte strašnou chuť jako v tom životě začít ty věci měnit, protože najednou máte ten pocit, že vám to jasné. A v nějakém okamžiku zase přijde trošku ten Alex a on se tam jako připomene a začne tam zase dělat ty své neplechy, ale to máme všichni. A tohle nikdy neskončí. Protože naším úkolem je rozvibrovat naše tělo do takového skupenství, jak jsme si říkali ty čtyři, v jakém skupenství je v současné době, v tom, v tom průsečíku teď a tady, Matka Zem. Protože když já nevibruji s, s Matkou Zemí, tak moje tělo se necítí dobře. Protože moje duše nejde s vibracemi, které jsem posílá jako vesmír. To je všechno propojené. To je všechno jako v jednom. A my místo toho, aby jsme se zaobírali naším tělem, stavem naší duše, tak se zaobíráme tím, že uh, řešíme hmotné věci. Jestli to, jestli ono, jako a tak dále. Ale samozřejmě, pojďme do toho úplně otevřeně. Jako. Všichni tady máme nějaký čas, který zde chceme strávit, chceme si ho užít a chceme žít v nějakých podmínkách. Takže tohle je potřeba si vyřešit. Kdo já jsem, co jsem, co potřebuji, aby můj život byl v pohodě a abych se cítila tak jak se potřebuju cítit, protože když já jsem v pohodě, tak pak teprve může začít mluvit ten vesmír. A když pořád jenom zkouším a říkám si tak třeba ještě tohle, ještě tohle, ještě tohle, tak tohle budu dělat do konce života, budu jenom zkoušet. Ale když se poznám, tak pak jako zjistím, že já chci bydlet příklad prostě, já nevím, v Maringoce uprostřed lesa. Tak proč jsem na tom paneláku a vydělávám jako na tu hypotéku a na ten nájem a na tu splátku, to je úplně jedno, prostě dělám to jinak, než jak to mám vnitřně nastavené. A tím pádem se zaobírám pořád jenom řešením té hmoty. Hmota je v pořádku. My jsme se sem narodili do tohoto hmotného světa, aby jsme tady žili. Aby jsme si ho samozřejmě nějakým způsobem jako uspořádali podle sebe, ale můžeme si ho uspořádat jedině tehdy, kdy začneme cítit v sobě, jak to máme, kdy poznáme, jako kým jsme, jak jsme, proč jsme. Jo? Všechno tohle musí být uspořádané do nějakého kompaktního tvaru, ve kterém já přesně vím, jaké části v něm jsou obsažené. A v momentě, kdy tohleto, to je ten můj hmotný svět, je vyřešen a hmotný svět funguje na bázi toho, že musím chodit do práce, musím vydělávat peníze, abych se za to mohla jako koupit určité věci, které potřebuju, to je nezbytné. Ale co je podstatné, je, že já musím objevit, co já umím, ne co já můžu dělat, ale co já umím. A když to objevím, tak si sednu přesně na to místo, kde mám sedět, a začne proudit hojnost. Už se nebudu muset snažit, protože já jsem přesně tam, kde mám být, a když jsem tam, kde mám být, tak je to požehnané, tak je to všechno zařízené. A já vím, že mi to nevěříte. Já jsem tomu taky nevěřila, protože jsem si myslela, že jako kdo nepracuje nejí a bez práce nejsou koláče a všechno tohle mě jako taky říkali a tak já jsem prostě makala, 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 abych to všechno vymakala, jo, aby to bylo jako prostě dokonalé, aby to fungovalo. A stalo mě to strašně energie. A dneska jsem ve fázi, kdy dělám, co mě baví. Nesmír mě pořád pobída, pobízí nějaké, ukazuje nějaké nové nabídky a já vždycky si vemu to, s čím jsem v tom okamžiku jako úplně v pohodě. A ono to všechno roztá, zvětšuje se, protože je v tom ta láska. Jo? A ona nás vede. A nás vedou ty indicie. Ty indicie, které nám vesmír pošle jako slovo, jako obrázek, jako nevím, písničku. A když já řeším hmotu, tak to nemůžu slyšet. Mým úkolem je stíšit venek a otevřít ten vnitřek. Protože jak bylo včera řešen, řečeno na terapii v Titanidě, každý uvnitř sebe máme knihu. V té knize je napsán celý náš život. Myšleno tak to, co mám dělat, kdo jsem, kam jdu, všechno tam je. Naším úkolem je vstoupit do toho srdce, otevřít tu knihu a začít číst. A dokud ji nenajdeme, tak jsme ti nevědomí, kteří hledají všechno venku a nechápou, že je to vevnitř. A tady to dneska utnem, tady to dneska skončíme a já se na vás budu těšit zase příští týden. Tak ahoj a ať se vám daří. Ciao.